Hrozně chodili. Romana Labunková, čerstvá mistryně světa z minulého víkendu, Simona Jirková, zkušená sjezdařka, Luana Kerekeš a Michaela Beráková, mladá furtrusová holka z České republiky. Všechny tyhle dámy, všechny tyhle divoženky, amazonky, chcete-li, protože přesně v tyhle ty bytosti se teďka všechny holky proměnějí, tak jsou připraveny, aby nám ukázali, co rozhodne. Rozhodné mládí u Michaely Berákový, rozhodné u Romany Labunkový zkušenosti, který nazbírala za léta ježdění bikrosu a fordrosu po celém světě, anebo sjezdové zkušenosti Simony Jirkový z Ústí nad Labem. Romana Labunková, start absolutně nejrychlejší, stíhají Sýma na svým sjezdovém kole, to je další věc, kterou tady nutno podotknout. Romana Labunková samozřejmě na fortrosovém kole, který už jí téměř přirostlo nohou, ale stejně tak Simoně Jirkové přirostlo to celoodpružený kolo, který nehodlá měnit evidentně za nic jiného. Sjezdňák tady vlastně určitě hodně odpustil, ale ty letitý fortcrossovo-bikrosový zkušenosti, který nabyla Romana Labunková. Samozřejmě tady prokazuje i duhovým mistrovským drezem a evidentně to nechce dát žádný zolek zadarmo. Kontroluje si, podívá se za rameno a vidí, že opravdu stíhací jízdu sice Simona zkouší to tam napálit, ale nedaří se. Jednička Romana Labunková. Vítězství tady ve finalu, tedy mistryni světa Romaně Labunkový. Druhá pozice Simona Jirková a třetí flek Luana Kerekeš. Bramborová pozice Michaela Beráková. Pojďme se v replay podívat na rozdílný styly všech dam, všech žen, které tady aktuálně závodily. Romana Labunková, mistryně světa, pevně v kolejích, reprezentující sjezd. A druhé celkové místo v modrém drezu Simona Jirková. Ještě si to pojďme potvrdit na grafice. Jednička Romana Labunková.